Tak já bych chtěl hlavně poděkovat rodičkám, že potom, když jsme měli uzavřenou porodnici, tak opět naši porodnici navštěvují v hojném počtu. Je to pravda, na Silvestra se nám narodilo 5 miminek, což je úžasný počet, a na nový rok jsme měli 3 miminka, 1 holčičku a 2 kluky. Tak úplně první se nám narodila Valerie, ta se nám narodila 1 hodinu a 50 minut po půlnoci. Miminko je zdravý, hezký, a i ty ostatní kluci, kteří se narodili v průběhu dne, tak se narodili bez komplikací a vypadají velmi hezky a mají krásné porodní váhy. Tak obecně, co se týká dětského oddělení, tak přece jenom i my jsme byli postiženi trochu tou situací ohledně korony, protože těch dětí tím, že nechodili do školy, byli v domácím prostředí, tak se tolik nepřenášely ty choroby, takže u nás ležely děti opravdu jenom s nějakými neodkladnými operačními výkony nebo s vážnými stavy, takže jich na oddělení leželo relativně méně. Na Silvestra to byly asi 3-4 děti, podobně to bylo i na Štědrý den. Co se týká plánů, tak na ten loňský rok jsme měli plán, že jsme chtěli překročit 1200 porodů. Bohužel díky uzavření porodnice se nám to nezdařilo. Nicméně 1126 je velmi krásné číslo a je druhé nejvyšší v historii, takže ten plán na příští rok bude opravdu, aby jsme pokořili hranici 1200 dětí. A co se týká dětského obecně, tak budou se nám dál vzdělávat lékaři, které tady máme. Už jsem dostal žádost před koncem roku nástup nové paní doktorky, takže co se týká personálu, tak to bychom měli být zajištění a budeme chtít poskytovat co nejlepší služby nejenom chrudimským dětem, ale dětem v nejširším okolí kolem Chrudimi. Tak teď vzhledem k tomu, že jsme se posunuli do stupně 5, kdy se infekce korona zesílila, tak v tuto chvíli návštěvy povoleny nejsou, tetínkové u porodu byly. Věřím, že se situace velmi rychle bude měnit k lepšímu, i když určitě musíme počítat, že do poloviny ledna se nárůsty infikovaných budou zvyšovat. A velmi podstatný u toho bude, jak se budeme chovat my všichni a jak potom využijeme očkování. Protože ty vakcíny, které byly připraveny, jsou připraveny moderním způsobem, byly sice připraveny rychle, ale jak Evropská unie, tak Amerika do toho dala velké množství peněz a situovala všechny výzkumné týmy. Takže nemusí mít nikdo strach, že by si aplikoval něco, co nefunguje. A bude to samozřejmě pod kontrolou lékařů, takže vřele doporučuji očkování, já sám budu očkován taky. Tak první chrudimské miminko, který je tedy zároveň i první miminko, které se narodilo v chrudimské nemocnici, letos to tak hezky vyšlo, tak dostane od města Chrudim pozornost a finanční odměnu. Samozřejmě otázka, jakým způsobem to mamince předáme, protože je zákaz návštěv, vidíte, že i já stojím před nemocnicí, ani jsem vevnitř, ale určitě nějaký způsob najdeme, anebo to necháme na okamžik, kdy třeba už to bude a nebude situace taková, jaká je nyní. No, co bych popřál, asi hlavně zdraví, jako jsem přál vám všem, jak na Silvestra, tak na nový rok, tak teď i těm nově narozeným občánkům, ať už tedy města Chrudim, nebo okresu Chrudim, když máme tady jedno i z Pardubic, tak přeju hlavně zdraví do toho nového roku 2021 a samozřejmě i na celý život.